59. O, oh, dáj, fire, tohle je dobrá. Co jsi mi chtěl říct? No, jenom že to. Já jsem si říkal, co to hraješ, kurva, on to je makabre, jenom já už to je to, jako, že to nějaký vole challenge, nebo... No to je to, tady to je docela challenge. Jako, je, no. A to natáčím, že budu mít ty kliky. Makabre raid 4x, okej. Ty vole, já jsem to bytl. No tam, tam jenom, tam nemáš chyta, tam nemáš chyta. Já jsem to fukl z 59. Tam se jenom pohoď a jedeš. A nedal si to třeba hned o kus foto. Co bytnu? 2016 pokusů. Nice, Míšo je dobrý pokák. Nice, nevím co zbytlo, nice. Tak, pěkně trolí. Tady to si uložím, to dám na TikTok. Ne!